Krásné ráno z Davosu. Akorát jede vláček, kterým pojedeme za chviličku. No. Poslední den ve Švýcarsku. Pojedeme do Itálie se podívat na 3 hodiny. A už to jede, už to valí. Takže zatím ahoj. Je úterý 20. září 2022. Se zapláš teď. Davos nábraží. Nejúžasnější způsob, jak překročit Alpy, Bernina Express. Spojuje regiony s různými jazyky a kulturami. Nejedná se o ozubnicovou dráhu a vlak se pomalu vine nádhernou krajinou. Ale nejprve se musíme osobním vlakem přesunout z Davosu do Filisuru, kde teprve budeme nastupovat na Berninu Express. Thank you.
hory, oni budou rádi, asi už tam dojedou. Já si nemyslím, že tam hodně Ve Filisuru jsme také potkali Glacier Express. Termína přijíždí. Dva konci po šesti hlídáme The service on your places gives not the service of same place. Nicméně něco nám tady přece jenom dají, servis zde existuje. A v jeden týž ich lassen sie episo, das ist der Liste mit alles was gibt's. Jasně, a dostanete to, dostanete něco jako jídelní a nápojový dostatek. Máte koncert? Ne. Tak dostanete přemě. Ne, ist hier. So, wenn mochten Sie etwas, wenn Sie sehen, meine Ferrari läuft hier oben unten, bitte nur frei. Ferrari, so, just das ist eine Spezialität vom Valposchiavo. Poslouchejme ještě. Tady je vám představována ta úžasnost, kterou dostanete. A je to údolí Poschiavo už na druhou stranu do Itálie. Yeah. Made for Bernina Express. Vyrábí to, to vyrábí to společnost Bernina. Wow. Wow! Un mer wow is gratis, geschenk, Merry Christmas! Wow! Schöne Familie, musst du ein bisschen... Ja, das ist ja... Familie, das musst du hier bestellen. From here in Filisur, at about 1,000 meters above sea level, we will be going up to 1,823 meters. Tak a královský úsek zhruba z nadmořské výšky 1000 metrů do 1800, teď budeme nastoupávat. Gradovat, grad čokolády! Potom bude Tak to bylo.
Na nejvýše položené železnici přes Alpy se Bernina Express vyšplhá k lesknoucím se ledovcům a poté se stoupí do dlaní Itálie hluboko pod nimi. Toto železniční spojení mezi severní a jižní Evropou staví mosty mezi regiony s různými jazyky a kulturami. Železnice je jedinečná a ideálně splývá s alpskou krajinou kolem průsmyku Abula a Bernina. Vlak projede 55 tunelů, 196 mostů a stoupání až 70 promile. V nejvyšším bodě 2253 metrů nad mořem najdete Ospizio Bernina. Zde se návštěvníci mohou těšit z kulturního a přírodního prostředí a užít si Alpy v jejich nejpůsobivější podobě. Železniční trať Stuhusis Valpociavo Tirano má status světového dědictví UNESCO. Díky moderním panoramatickým vozům si užijete neomezené výhledy na nedotčené alpské panorama. Takže jedu tak, aby tam večer přijel, vyskal se, tak se odpočinu a počasí ještě. Nejde už to pár. A už to bude, až budeme mít multisimulátor, a zkrátka na dne to znáte jak svý boty. Yes.
No, tady je vchod, jo. Seinen Ursprung im dahinterliegenden Berliner Massiv, dessen höchst its source lies behind in the Berliner Massiv, and our train is named after its highest peak, the 4,049 meters peak, Berlin. Vidíte rozdíl barvy vody, až teď dojedeme k Bílému jezeru za tou hrází. Ospizio Bernina ist mit 2253 Meter der höchstgelegene Bahnhof der Rätischen Bahn. Auf der anderen Seite des Lago Bianco sehen Sie den Zambrena Gletscher und den 3604 Meter hohen Piz Gambrena. Seit 1927 wird das Wasser des Stausees über eine Druckleitung in die 280 Meter tiefer gelegene Kraftwerkzentrale Balü geleitet. Der Inhalt des Vollsees beträgt 18 Millionen Kubikmeter Wasser. The station of Spitzio Arena is at 2,253 meters above sea level, the Russian Railway's highest station. On the far side of Lago Bianco, you can see the Cambrena glacier as well as Piz Cambrena at 3,604 meters. Since 1927, water from the reservoir has been pumped via a pressure pipe to the hydroelectric power station in Hutton, some 280 meters from the dam. The lake contains 18 million cubic meters of water. No. Yeah.
nádražíčko a vy si to u mě normálně nafotíte. Folgen wir dem Ufer des 2,5 Kilometer langen und 1,5 Kilometer breiten Lago di Poschiavo. Malerisch verläuft die Bernina Bahn seit 1908 dem See entlang unter Ausnutzung der alten Straße.
Dieser See ist natürlich entstanden. Bei einem nachweislichen Bergsturz riegelten gewaltige Geröllmassen den Talausgang ab und stauten das Wasser auf. Wir nähern uns. The train follows a very picturesque route beside the lake and takes advantage of the old road route. The lake is of natural origin. Following a post-icing rockfall, huge masses of stone and debris. Fahren wir über den berühmten Kreisviadukt von Brusio. Über ihn drehen wir, ähnlich wie in den Kehrtunnels, eine Straße.
Četíčkem, jasně, nebudeme stát kryo tady. No. Dobrý, kdo to slyšel, odchází. Tak ještě jednou. Tirano je město ve Valtellině v provincii Sandrio, severní Itálii. Městem protéká řeka Adda. Zorili auto. A zdravíme Evu, Milana, Zuzku, Petra z Itálie, z Tirano. Jsme v Itálii, městečko Tirano, Tirane, a hledáme, kde se najíme. Kostel svatého Martina v Tiránu.
Ta baterka odešla. Krásně to tady fučí. Kolik tady je stupňů? 22 aspoň. To je uliček, to je uliček, to by se Evičce líbilo. Uličky procházet. Jo, tady se prádlo suší, kůrník od toho mítku špinavou, po ty žaluzie zaprášené, no vítaj teda. Že by se nám podařila pizzerie najít, otevřená, tady totiž v Itálii je to přes oběd zavřené všechno. Jo, jaká útulná, malebná, pěkná. To jsou uličky tady. Tak, čekáme na autobus. Stream se budeme zase vracet do Švýcarska zpátky z Itálie. Tady jsme to, tady jsme přijížděli dolů Berninou. Tady je ten kousek, co ten vláček jede jako tramvaj tím městečkem. No a nás teď čeká kopeček, to kopeček nahoru. Tohle to Tiráno, 429 metrů nadmořské výšky. A teď si vemte, že
Bernina nahoře má 2200 něco. To, co nám tam říkali u Bílého jezera, u Lago Bianco, nejvyšší železniční stanice Rédské dráhy, tak to bylo to, tak to bylo tuším 2056 metrů a ten vlak celkem hladce to sjel. No a my se to pokusíme teď stejně hladce tím autobusem vyjet nahoru. A každopádně první zastávku bych teď odhadovala za nějakých 10 minut a bude to u toho kruhového viaduktu Prusio, kde my máme takové šikovné místečko, kde lze zaparkovat. K viaduktu vede cesta, musí se to tam trochu obejít a je pravda, že pokud tam naproti nemají posekanou louku. Tak. A už jede pěkně. Taky jsme tak přijeli po spirále. A už se velce blíží k nám. Podíváte tady doprava a dozadu, tak ono je to jasné, vzniklo závalem. Tady původně byla jenom to, jenom říčka a velikánským sesunem půdy se to údolí jakoby uzamklo a vznikla tady ta velikánská vodní plocha. Další dobu stáli jsme tam, přijeli asi 5 minut, jsme stáli. V podstatě, co se sjelo z kopečka. A my až tím Poschiavem projedeme, tak už zahájíme stoupání na Berninu, které z této strany dá hodně zatáček a poměrně dost kilometrů. Zopakuju tu nadmořskou výšku 2284 metrů. Už nás tady vítá první semafor, těch tam bude taky víc. Sečteno a podtrženo. Dívejte se, relaxujte minimálně půl hodiny, spíš kolem 3/4. Tam nahoru úplně pojedeme a tam bude to.
už je ta kabinka. Tady ledečka získala titul, my se našetá asi před 4 dny. A není tu kamarád. Cože? No, byla kabinka, si neviděla. Byla? To bylo, musí přihlídla. Přihlídla, byla tam. Jsi se věnovala. Škol. Jo, a ještě předtím. Jo. No. Tak se mám. Když jsi se bývala tím telefonem, tak se to prošvěla. Mm-hmm. Také chci poděkovat naší průvodkyni, paní Zuzce, za krásné slova o Švýcarsku. A také velké díky patří obou dvou řidičům, kteří nás šťastně dovezli domů do České republiky. Děkujeme. Dohořívá a ztrácí jas, dohořívá léto krás, čas krásných slz, čas směšností, zářících hvězd a marností. Dohořívá a ztrácí žár,